Takže dobré odpoledne. No, já se přiznám, že v začátku, když Michal Buzek napsal do Gudata, že by rád nás dostal na konferenci do Brna, tak mě jako rodilému Brňákovi zaplesalo srdíčko. A byl jsem ještě rád, že dokonce oslovili i lidi v managementu Gudata, aby nás sem poslali přímo jako a mě osobně, což mě velmi potěšilo. Akorát mě tím trošku přidal starosti, protože jsem si říkal, ty brďo, o čem já tam budu mluvit? Tak jsem se díval různě, co jsou tady za lidi, sešel neuronové sítě, říkám, no tak neuronové sítě to asi ne, to tady nebudem, to jsou tady jiní odborníci, kteří o tom řeknou výrazně víc. No tak já jsem, přesně Vojta, a tak já jsem přemýšlel jako, co by to tak mohlo být. Dal jsem hlavu dohromady tady s tím člověkem, který tady sedí už bez té kapuce. A za chvilku se dozvíte, co jsme vlastně vymysleli nebo nevymysleli. A říkal jsem si i po nějaké e-mailové konverzaci s Hanou, a že by možná bylo fajn to zkusit udělat takovým nějakým průřezem a zkusit vám ukázat, kdy BI dává smysl. A docela mi nahráli kluci, první dva přednášející, ať už Vojta Roček nebo Michal Buzek, tím, jak vychválili Gudata. Takže já jsem si říkal, kurník, to nebudeme moc být aspoň tak jako skromní, jak bychom chtěli původně, protože už jsme tak vysoko, že to bohužel jako nejde. Takže já můžu říct, že mám tu čest pracovat ve firmě, kde je neuvěřitelné množství chytrých lidí. Asi jako i ti, co už tam nejsou, tak stále drží tu laťku velmi vysoko. A v takové firmě pracovat je radost. A to krásnější je, když pak slyšíte tadyhle vaše zákazníky, vaše uživatele, jak jsou s tím spokojení. No a my jsme si říkali, proč vám to neukázat trošku blíž. A zkusíme to dneska udělat takový průřez, kde se nachází BI teď, kam by mohlo směřovat a proč si myslíme, že business intelligence podání Gudata dává smysl. Začnu jednoduchou otázku na začátek. Já jsem zvyklý tím, že jsem byl dlouho na škole, asi 7 let, přednášel jsem, jak jsem zvyklý na těch přednáškách mít nějakou interakci, takže se budu koukat, jestli spíte nebo nespíte. Za těch 7 let jsem se naučil rozpoznat, jak se dá spát pod lavicí a tak. Takže jako neskoušejte to. Já vás nějak proberu, když tak. Mám takový zlozvyk, že chodím i mezi lidma. To znamená, když si sednete dozadu a budete tamhle někde vzadu spát, tak se vás stejně najdu a proberu vás. Tak, jednoduchá otázka. Co je hlavním faktorem pro business intelligence? Nápověda pro vás bude, je to takový něco, co se tak jako nějak spojuje, několikrát už to tady dneska zaznělo. Zkuste tipnout. Teď fakt potřebuji vaše odpovědi. Teď to nebude, že bych si odpovídal sám, ale zkuste někdo. Už jsme slyšeli, co by mohla být business intelligence, tak teď si pojďme říct, co je tam to nejdůležitější. Jak? Data. Ne. Data budou, byly, nebudou. Tady vždycky nějaký najdete. Otázka, taky dobrý, taky ne. No, to už se blížíme k něčemu, co by mohlo dávat smysl. Ono se nějak pohybuje. Takže jako to je blíž, ale furt ne. Taky vůbec to. To až později. Rojka projektu. To je věc, která má to velký dopad, ale není to hlavní faktor business intelligence. Já zkusím dát teda nápovědu. Je to čas. Protože když to budete porovnávat, tak je strašně důležitý, jak dlouho trvá implementace a ty ROI a další faktory porovnáváte v čase, že jak už půjdete a půjdete po těch společných prvcích, které to má, ať je to cokoliv, co se týče, více to jen otře o BI, je to vždycky čas. Z toho vyplývají určité problémy, které jsem takhle jako tady vám vypíchl. Já se omlouvám, mám česko-anglické slajdy, stejně jako jsme česko-americká společnost, tak mám i česko-anglické slajdy. A viděl jsem tady kolegu z právnické fakulty a citace uvádím, když tak na konci v těch slajdech je přehled nějakých citací, aby jsme byli úplně snad doufám ve všem cajk taky. Tohle jsou nějaké základní problémy. Vy, když se na ně podíváte, co bych se tam dalo vypíchnout? A teď zkusím, uvidím, co to udělá. Jo. Já bych vypíchl tady tohleto, tuhle věc. To není, jak dlouho trvá implementace projektu, to je, jak i v malé firmě dlouho trvá, než se ta informace, kterou ten člověk, kterou má tu pravomoc rozhodovat, než se jí dozví v nějakém grafu. Ten problém s tím spojen, či 7 dnů většinou, je průměrný čas, kdy parta 5 a více lidí v různě velkých společnostech
tráví tím, že z různých těch databází a systémů vytahují CSVčka většinou, zpracovávají do nějakých excelovských sheetů a ty posílají nějakému manažerovi na středním managementu, který z toho dělá grafy a ukazuje vyššímu managementu. Nejvyšší management pak se na to pojá a řekne, to ale není ono. To je přesně tady ten fit. 65% času se stráví nad tím, že se doručí informace, která není správná. Teď si vemte, 7 dnů, 5 a více lidí, to je strašně drahý. A stojí to čas a stojí to peníze. A stará poučka z ekonomie, až to ekonomický zázemí nějaký mám, říká, čas jsou peníze. Takže zase jsme u toho času. A když jsme se posunuli trošičku dál, protože čas letí, tak my právě jsme přemýšleli, jak tady tuhle věc ozvláštnit, aby jsme tady jenom netlachali prázdnou slámu. A proto tady sedí tady kolega, který se jmenuje Jiří Tobolka. A my mu říkáme v Goodata Developer Evangelist. A tady ten člověk bude mít jeden zásadní úkol. Vy jste dneska, většina z vás, jak jsem se díval, tak jste tweetovali s hashtagem nějakým. Tady tímhle, konkrétním, ne nějakým, teda potom jste přidávali, ale tenhle je ten zásadní. A já jsem si říkal, že nejen čas, ale i data jsou všude kolem nás, tak zkusíme podráždit toho boha prezentací a zkusíme teď tady před váma během té přednášky naimplementovat BI project kompletně od začátku. Že v tento moment nemáme nic, máme připravenou platformu, chvala bohu proběhl release, platforma nějak běží, tak je to dobrý, tam koukám, kluci se smějou, je to v pohodě, tak snad nám to vyjde. A v tenhle moment máme nějaký základní věci připravený, nic jiného nemáme a zkusíme tady před váma během toho, co já budu povídat, tak Jirka, jako to překvapení, vám ukáže, jak se s tou platformou dá pracovat, no a dostane jeden takový zásadní úkol, a to je platformu využít k tomu, aby naimplementoval projekt za 42 minut. Ty se nějak představit, chceš si říct nějaké obavy? Děkuju Mikimu a už jsem nervózní z toho, protože si myslím, že to taky nemusí vyjít, ale uvidíme. A co chcem udělat? Jak už řekl Miki, chcem se podívat na to, jak jste byli aktivní na Twitteru a stáhnout si tweety k sobě a následně je nahrát do Good Data za těch 42 minut a uvidíme, co se povede dál. Máme k tomu nějaký pár nástrojů. Jedna věc je teda Good Data. Uvidíte, jak to funguje. Už jste něco dneska viděli. Druhá věc je Good Data Ruby SDK, což je super nástroj. Pokud někdo programujete v Ruby a baví vás data, tak tohle je skvělá věc, kterou můžete rychle ty data zprocesovat, dostat je k nám a případně nějak automatizovat ten proces. A třetí věc je nějaká Ruby knihovna nad Twitter API, která mě pomůže stáhnout ty data ke mně a v podstatě je to ten první krok. Takže já teďka začnu první fází a to bude stáhnout si data k sobě a potom se zase připojím, Miky vám mezi tím poví něco zajímavého. A uvidíme, jak to dopadne. Jsem se vyčerpal. Tak jo, takže díky. Jinak Ruby, a včera jsem se díval na tenhle týden, nevím, jestli to znamenali, probíhá Strata World konference v Barceloně a včera byl tam takový zajímavý tweet, že nejlépe placení programátoři v Silicon Valley, a kde se pohybují nějakých 102 tisíc až 110 tisíc dolarů ročně, je Ruby programátoři. Nejhůře placení jsou perlisti, to nechápu. Dost platformy máme v Perlu. A tak co už se dá, takový je život. No, tím, jak Jirka to bude implementovat a bude to zkoušet tady ten projekt před váma dávat dokupy, tak my nejen, že vám ukážeme tu platformu, proč vlastně Michal s Vojtou říkal, že se jim to tak líbí. No, doufám, že se nám to podaří vám to ukázat, takže to pochopíte, proč se vám to tak líbí. Ale zkusíme k tomu dodat nějaký kontext, jak se to vyvíjí a kam se vlastně ten svět ubírá. Mě by jenom teď jako na začátek zajímala jednoduchá, zase omlouvám se zase dopředu, budu se ptát. A zkuste zvednout ruku, kdo z vás už si někdy vytvořil projekt Good Data. Hej, dobrý. Jsem rád, že tam máme silné křídlo z domácího týmu. A zeptám se jinak ještě. A stačí zvednout ruku.
Kdo z vás si myslí, že ví, co Gudata dělají? Dobrý, to se trošku vylepšilo, tak to se posouváme pozitivním směrem. Kdo z vás ví, co je to business intelligence? OK, to je dobrý. Kdo z vás by byl schopen říct, co je to data discovery? To už jsme vás prořídli. OK, no tak to nějak vybalancujeme, no tak zkusíme k tomu něco říct, jo. Já jsem koukal, jak by se to dalo lehce specifikovat, tohle je asi nejjednodušší blbost, která mě napadla. A sofistikovaně by se tomu dalo pro Vojtu tady, aby Vojta nekecala, chytal se, tak a... Sorry, to je ta univerzita. A tak to jsou, co Vojto? To jsou Venův diagram. Skvěle, je vidět, že ta škola ti dala. A velmi jednoduše, když se na to podíváte. Business intelligence, znám, jaký data tam mám a většinou vím, na jaké otázky se ptám. To jsou tady ty Vojtovy KPI, které on vám dopoledne říkal. Musím znát svoje KPIčky, abych to byl schopen poskládat. A většinou tím, že už Vojtíšek zmiňoval několikrát, že tam dělá nějaký ETL-ko a připravuje si ty data, tak naprosto přesně ví i, jaká data potřebuje pro to, aby doručil ty odpovědi. Strukturovaný data většinou, přesně vím, co a jak mám to upravený, jednoduchý. Na druhou stranu data discovery. Většinou je to něco, kdy je mi jedno, jaký ty data mám, a vlastně dopředu neznám tu otázku, na kterou bych se měl ptát. To znamená, začínám si hrát. Začínám se někam posouvat, dívat se, jestli tam vůbec nějaký pattern existuje nebo neexistuje. Já můžu mít spoustu dat a během tady té základní analýzy zjistím, no jo, ale já v těch datech nic nemám, takže vlastně jsou mi úplně k ničemu. Proto tady je ta věčná debata, jestli velký data, malý data, jakýkoliv data, všechny data jsou dobrý, akorát je potřeba s ním umět pracovat. A ta práce je několika úrovních, ve kterých můžu komunikovat. Já jsem zkusil ještě takový jako jednodušší přehled vytáhnout, který říká, že business intelligence jsou nějaké reporty, blablabla, data discovery a tak dále. A já bych to chtěl provázat spíš jako k lidem, protože jsem dneska tady slyšel pojmy jako data analyst, business analyst, data scientist a už toho bylo začalo nějak být moc a začal jsem se v tom i sám ztrácet. Jsi říkal, Kurník, a co teda, jaký je mezi nimi rozdíl? No ten rozdíl je jednoduchý. Já teda se omlouvám Vojtovi, že se vezmu takhle, ale on mi nahrával během té přednášky tolikrát, že aspoň trošku mu to můžu vrátit. Vojta je pro mě typický příklad člověka, který se jmenuje business analyst. Zná, on chodí a ptá se těch biznisových uživatelů, co by chtěli vidět, jak by měli fungovat, jaké jsou ty KPIčka, které chcou vidět a potom jim doručuje tu informaci. To znamená, Vojtův skillset je opravdu to, co on popsal. SQL, základy SQL, základy vizualizací je schopen se v tom pohybovat. Na druhou stranu Michal Buzek, když si ho tady vezmu a vidím ho tady, tak ten už je pro mě někde na pomezí business analysta a data analysta. To je člověk, který do toho vidí trošičku dál, má na to tým lidí, který mu pomáhá v určitých věcech a už dopředu nechodí a neptá se vyloženě jenom toho biznesu, ale kolikrát mu říká, hele, ale ty vlastně nechceš tohle a ty bys chtěl radši tohle. A je schopen dávat ten produkt nějakým způsobem dohromady trošičku jinak, aby to používalo víc a víc lidí. To je přesně ono. Další, dá se říct, nevytváří statické reporty, ale spíš už se kouká na nějakou tu dynamiku, snaží se tam zachytit ty věci, proto dělají seznamu něco, jako je Google Analytics, v uvozovkách, co jsem četl na Twitteru. A troufnu si tvrdit teďka, že v tom prvním případě to skutečně o tom doručují reporty, které vypadají nějak, většinou mají podobu e-mailu, protože tak je čtou ty lidi. Ale OK, ale mají to, co je pojítko pro obě dvě ty skupiny, jsou nějaký data, které jsou dopředu vyčištěné a máme v nějaké struktuře. Ta třetí, ta knowledge discovery, to je něco navíc. To je ten data scientist. To je člověk, který nepotřebuje mít jednu databázi, ale ideálně jich má 50. Nepotřebuje notně mít někde uložený data o počasí, protože ví, kde existuje APIčko, který si může kdykoliv stáhnout. A potřebuje si stáhne si jenom ty data, které zrovna potřebuje pro tu danou analýzu. V případě to rozšiřuje. A je schopen do toho přidávat nějakou další hodnotu a rozkrývat další věci, které zatím jsou, ale není vázaný těmi reporty. Většinou je to tak, že on připraví data, předá je dalším a jde to nahoru, od spodu nahoru. Já vám dám jenom takový jako jednoduchý příklad. Já znám, v New Yorku jedna je velká, docela velká marketingová agentura, která pracuje pro farmaceutický průmysl.
Řeknete si marketingová agentura. Marketingová agentura v Čechách, teď nechci urazit marketéry, ani majitele marketingových agentur, ale co je moje zkušenost v České republice, tak je, že většinou je to SEO optimalizace, dělání webových stránek, focení fotek a tak dále. Ta marketingová agentura v New Yorku vypadá tak, že v San Francisku sedí tým 25 databázařů, kteří nedělají nic jiného, než vytváří datový mashupy a připravují data pro skupinu 50 ekonometristů a statistiků, kteří sedí v tom New Yorku ve 3 patrech budovy, který vytváří pro jednoho zákazníka optimalizaci logistiky. A započítávají do tady té logistických operací, řekněme, co můžou tak dávat, se sezóní. Tak sezóní by mohla být nástup alergenů. Tak řeší, jak distribuovat léky proti alergím po celé zeměkouli, aby optimalizovali náklady tomu producentovi těch léků. A do toho započítávají data o globálním oteplování, protože nástup alergické sezóny je každý rok jinde. A přesně tohle fungují, takhle fungují. A úspora nákladů, kterou dokázali udělat za poslední asi 3 roky, co jsme se tak bavili, tak byla cca 60%. Že o 60% díky tady datům byli schopni dolů. Ono to má jeden zásadní takovou věc. Ta zásadní věc je, že ono nestačí jenom si najmout analytika a koupit si produkt, který můžu používat pro tu datovou analýzu. Ono je potřeba jeden takový zásadní kousíček, malej štiblík. Věřit tomu analytikovi a řídit se těmi daty. Není to jenom o tom, že si koupím GoData licenci, budu z toho nadšenej, budu vykládat po konferencích, jak používám GoData, budu ukazovat krásný grafy, ale je to o tom, že když mi ty GoData říkají, hele, tvoje portfolio produktů ti říká, že se máš vyprdnout na prodávání lístku do restaurací nebo na nuků, nebo já nevím, hraček a prodávají jenom dovolené, tak to skutečně udělám. A to je velký problém, který třeba zrovna v Evropě a v České republice jsem zatím neviděl moc firm, který by to udělali. A v tomhle mám strašný respekt Petrovi Šimečkovi z Kebuly, který právě s Kebulou byl schopen tady ty zákazníky, se kterými spolupracují, k tomu donutit. Takže narazili i na lidi, kteří skutečně se těma daty řídí. Se páte na jeho blog, tak i uvidíte, on to tam popisuje, jak se dá udělat takový úspěšný success a firma řízená daty. No, já už koukám, že Jirka tady si tak jako trošku nudí. Tak tady má výzvu. Ty tvrdý data, to je málo, ne? Tady se dělo víc věcí. Jo, já bych vám to trošku popsal, co jsem tady teďka teda za tu dobu, co Miky tady povídal, co jsem tady vyrobil. Takže tohleto, skočím trošku, postavím to hlavou vzhůru a začnu od konce. Máme to takový pěkně zelený, my máme rádi color of data takzvaný, takže ta obrazovka je zelená. A tohle je nějaký datový model GoData, ještě se k tomu dostaneme. A vidíte tam ve prostřed té hvězdy, představte si, že to je hvězda, je něco jako records of tweets, což znamená, to jsou řádky těch tweetů, který jsem si stáhnul z Twitteru. A k tomu si na levé straně stahuju nějaký atributy, jako jak který uživatel, v kterou hodinu, a text toho tweetu, datum toho tweetu, a na pravé straně vidím nějaký čísla, a sice počet retweetů daného tweetu a počet nějakých takzvaných favorites, což znamená, že někdo označil ten tweet jako favorite, tak znamená, že se mu líbil. A mám to nahraný v platformě, mám tam nějakých teďka asi 350 řádků, který jste zatím vygenerovali od rána. A jak jsem to udělal? Tady to je skript na stažení v Ruby. A jak vidím, tak tady si zavolám knihovnu Twitter a budu po všechno nalévat do CSV. Je tady nějakých 5 řádků, který konfigurují toho klienta, který si povídá s Twitterem. To znamená, to mi všechno dá Twitter na 3 kliknutí u nich na webu. Dostanu tyhle klíče a tím můžu volat jejich rozhraní. Potom si připravím do CSVčka záhlaví, tak můžete si všimnout, že to záhlaví odpovídá přesně tomu, co jsem teď popisoval v tom modelu. A další 4 řádky v podstatě volají client search hashtag dataconf 14 a pro každý tweet si v podstatě z toho objektu vytáhnu to, co chci, do toho CSVčka. Uložím si to a další skript udělá to, že se připojí do GoData a v podstatě nahraje to jedno CSVčko do modelu, který jsem definoval v dalším souboru. Můžeme se podívat, co z toho dostaneme.
podíváme se tady na nějaký report, co třeba ta suma těch tweetů, že si spočítáme třeba počet řádků v tom datasetu a uvidíme, kolik. Mi tady zmizel kurzor, což je super. Aha. Vteřinku, já už jsem... Jinak pokud tam vzadu, jak na vás koukám, tak můžou rát. Já nevím, jestli jste dostali nějaký levnější lístky nebo co. Ale každopádně jako klidně můžete si jít se jednou tady dopředu, budete to líp vidět. A kdybyste se fotbáli ještě, je to že to neuvidíte, no, tak, já bych taky tak ono já tam možná projdu ještě tady pár slajdů, takový to moje plácání. A potom to pustíme tady na tu velkou obrazovku, aby se nám ukázali, jak vypadá ten pohled ještě, toho člověka. Miky tady říkal, a má tady na slajdu něco chybí. Jo. To znamená, my tam máme teďka ten Twitter, ale Vojta už tady ráno, zase ho teda vemem za příklad, říkal, že je to o tom dávat různý ty datový zdroje máme dohromady. Máme někde zdroj? Zdroj by měl být, jestli tam můžeš skočit, tak... Jo. Já si nechám zaplej mikrofon, aby jo, tě slyšel. Takže my jsme požádali kávovar, aby zapisoval pečlivě počet vydaných kafí od rána. Kávovar nemá REST API, tak jako Twitter, takže bohužel jsme museli zvolit jinou metodu, a sice tu nejstarší možnou. A Miky teďka odešel, možná se vrátí a přežil jsem. A donese další datový zdroj, což teda, jak už asi si dovedete představit, bude... Jsem to API přepral. Výborně. No, konečně, interakce nějaká, super. Přátelé, zvítězili jsme. Nejčastější datová dotázka pro naše POC. Není to legrace, takhle dostáváme zadání od zákazníku, jak by mělo vypadat POCčka, to jsou ty data, které jsou zpracovat. Já bych řekl, že pozitivní je, že to netrvalo 7 dní. Negativní je, že se s tím teď musím nějak poprat, takže pokračujeme. Jo, ale to kvůli tomu, že ty kávory se neprali. Moc. Tak. Takže přidáme další datový zdroj kolem kávy. Já si to teda asi možná... Mám se tady, víš, ten mikrofon? Nebo níž? Stejně. V pohodě? Super. No. Tak já jsem si říkal, že když jsme tady začali nějakou tu analýzi a takhle, tak si taky řekneme, jak vypadají ti analytici. A když jsem se tady pustil do těch lidí, jako je Vojta, jako je Michal, tak původní nápad, úplně jsem dostal feedback, že prej mám tam přilepit fotky těch obličejů, kam ti lidi jako patří nebo nepatří. A když se to na to podíváte, tak fakticky tady máte nějaké power users, co jsou ti, co to používají každý den a znají spíš command lineu. Tady jsou nějaký občasní uživatelé, aby se dalo přeložit do češtiny. To, co se děje, ten trend, který my vidíme a díky čemuž jsme asi tak tam, kde jsme, tak je, že ti power useri a ti občasní uživatelé se zbližují tady v té bublině, která se jmenuje Visual Discovery, neboli vizuální analytika. A jak Vojta už ráno zmiňoval, na vizuální analytiku, případně na základ analytiky, není potřeba extenzivní znalost třeba statistiky nebo dalších věcí. Ale je to potřeba umět ovládat, je potřeba rozumět těm datům, je potřeba se v tom trošičku orientovat a není to vyloženě nutnost. Se tady, když se pán třeba, tady bych si vzal Michala Buska, tak teď mi šel ještě oprav, kdybych se mýlil, ale tebe já vidím někde tadyhle. Či už seš, máš nějaký ten department, nevím, jestli seznamu říká Enterprise. Už skoro jo, OK. Takže tebe bych viděl spíš, že se použiješ tady, či už pracuješ s datama, které jsou za tou multidimenzální OLAPovou kostkou, protože tu se nám podařilo v GoData před váma skrýt. Ona vlastně není. My to ukážeme potom postupně, kam se to posunulo nebo neposunulo. Či de facto, když se bavíme o nějaké vizuální analytice, tak ano, není tam nutné pracovat až tak jako znát statistiku, znát další věci. Ono to má několik důvodů. A základní explorativní datová analýza, tak jak je definována, tak pracuje, a já bych tady vypíchl, 3 základní prvky. Histogram. Ten si myslím, že známe všichni. Google Analytics myslím je taky, takže není tam problém. Je to Pareto chart. Paretovo pravidlo známe všichni? 80-20. Tušíme, dá se aplikovat různě. Super. Scatterplot, taky víme, co to je. Paralelní koordináty vynechám, to si asi možná necháme, když byste mě pozvali ještě někdy, tak třeba na příště. K tomu jsou takové mozelské příhody. Já si zase vezmu jiného kamaráda, který o tom rád vypráví vtipy. Takže to by bylo tohle. Ale tohle je vlastně základ pro explorativní datovou analýzu.
To já můžu dělat, ale už příkazové řádky, na to nepotřebuji žádný tooling. Nebo, když už mi někdo přespracuje ty data, tak můžu začít tady s tímhle, s těma věcma. To jsou už nějaké základní případy analytiky. Samozřejmě měl bych zhruba tušit, jaký je mezi nimi rozdíl, jak se to hýbe. Byla tady otázka ráno, co je to business intelligence. Tak já jsem si to zase zkusil tak nějak, víte co, já se vám pomám jako z té akademické půdy a s tím doktorátem, já všechno klasifikuju a rozděluju, všechno se snažím nějak pojmenovat, taková moje úchylka. Tak jsem se zkusil rozdělit jako rozdíly, jsem mluvil o business analytikovi, tak se na to pohád, co je teda business intelligence a co je ta business analytics. A ve výsledku jsem našel takovou nějakou vzoru tady u těchto věcí, že business intelligence jsou tyhle čtyři věci. Alerty, prosím, nejsou to, že vám chodí report e-mailem, ale jako každodenně, ale výjimečně, náhodou, něco se stalo, objevil se velký pík nebo něco takového. A ta business analytika potom na to reaguje de facto třema prvkama, a bavíme se o nějaké deskriptivní, a to už jako kdo se zná trošku statistiku, tak víme, že deskriptivní statistika to už tady je dlouho, to není zase, že bychom vymysleli něco až tak převratného. Prediktivní, mezi náma, slyšel jsem, že letos bude, nebo příští rok má být v Čechách trend predikce. Gartner o tom mluvil v roce 2010, že to bude nástupní trend. Aby se to dostalo ke Gartneru, tak se bavíme o nějakým roku 2004, kdy se s tím možná začalo, či zase nic novýho. A prescriptive. Opět dotaz. Kdo ví, co znamená prescriptive? Já se koukám tamhle na kluky z Gudata, ti by měli, pač něco podobného jsem říkal nedávno v sajtu v lednu. Dobře, píšu si. Absence, rozumím. Tak, to je dobře, že nevíte, co to je prescriptive, nebo netušíte, nedokážete si představit, že já vám to potom tady ke konci přednášky zase trošku řeknu, abych jako to neplácal jen tak. Dám takový nějaký hint. Deskriptivní, to je to, co dneska dělá většina analytik. Popisuje ten současný stav tak, jak to bylo. To, co tam Jirka stáhl do toho Twitteru, to je k nějakému momentu stažená přehled. To, co dostal na papíře, je persistované v nějakém čase a my se snažíme jenom to popsat, co se tam děje nebo neděje, jestli se tweetovalo takhle nebo netweetovalo, v kterou hodinu se tweetovalo. Prediktivní, a tam já záměrně mám forecasting a predictions, a zase omlouvám se za tu úchylku, ale byl jsem za to peskován při několika obhajovách disertační práce. Já teda tu velkou jsem zažil jenom jednu, naštěstí to prošlo, ale v těch každý rok jsme to obhajovali, ty teze, tak to jsem byl peskován neuvěřitelně za toto, tak to mi tak nějak přetrvalo. Zvyk je železná košile, jak se říká. A to si můžete představit, že bychom si řekli, OK, tak doteďka bylo tweetu kolik, Jirko? 350. Prosím, přesně. Data. Přesně. Vteřinu, teď tady. Já mám rád jako... To 337. 337, výborně. A my jsme řekli, že po téhle přednášce, protože jsme vás nezaujali, a jsme tady jak dva idioti, tak tam přibude spousta tweetů s negativní emocí třeba. Ale není důležité negativní nebo pozitivně, je důležité, že přibudou tweety. A my můžeme říct, že náš impact, to, co jsme tady na vás udělali, stoupne vyjádřen počtem tweetů o 50 tweetů navíc. To je nějaká ta predikce. Současně ale jsem tady slyšel medicínská data dneska. To, jak se tam kategorizují ty výskyty té rakoviny, případně další věci, teď mě nechytejte za slovo, jestli zrovna tato nemoc, myslím, že to byla leukemie a všechno je to škaredý, tak se předpovídá, jestli ten člověk, za jak dlouho to ještě s tou nemocí vydrží bojovat. Ale tady tyto predikce jsou založené na klasifikačních metodách. Či nemusí to být čistě notně v časovém efektu, ale může to být to, že se dívám na vliv jednotlivých faktorů a snažím se z toho sestanovit model, který mi řekne, jo, bude to trvat ještě takhle dlouho. Těch variant je možný, preskriptivní, a to je asi to poslední, co jsme řešili. Nebudu teď tahat medicínský data, vytáhnu e-shopový data, to budete vědět, a mám na to tam takový jeden příklad. Jsou to de facto, teďka je takový moderní tomu říkat, rekomendační enginy a rekomendační servisy. To je takový to, jako když jsem si něco koupil, tak ono mi to doporučí, si mám koupit ještě, že se to koupil někdo jiný. Pokud si myslíme tím, že to bude jako trend, ano, ale je potřeba říct B, Amazon na to publikoval článek v roce 2001. To je za pár týdnů, kolik? 14 let. Amazon tohle používá už 14 let. To je asi takový to zásadní. Ten vtip je v tom, že si to nepoužívá jeden Amazon na jeden problém, ale používají to masy lidí na spousty problémů.
a snaží se to přibližovat a přibližovat lidem, což je vlastně jedna z těch věcí, které v Gudata děláme. A teď možná, Jirko, asi i si myslím, vydrž, jo, pojď se tam přepnout. Lezem do té platformy, refreshni to. Teď jsem teda nervózní, co se to podaří. Hlavně musíme přepnout na ten druhý projekt. Na nový projekt, super. Tady pojmenoval jsi to stejně, to je hezký. Přesně tak. Jestli jste si všimli, tak to je ten for, jak kdybych to dělal v Excelu, tady u sebe na notebooku, tak bych to teď ukládal a posílal na ten druhý počítač třeba e-mailem. A takhle jsem se přihlásil jenom prostě na jiném počítači, stejně tak jako do svého Gmailu a mám tam zase ten projekt. To znamená, to je ta výhoda toho, že je to cloudová služba a nemusím se starat o to, kde budu sdílet ty reporty. Já možná, když to se dělal pustit, kvízová otázka. Já jsem se ji dozvěděl v březnu v Americe, když jsem byl. Takový zajímavý, když Vojta říkal, že Gudata jsou, a taková nápověda, jo, že Gudata jsou obří mailový server. Co myslíte, že nejčastěji používaný nástroj pro zdroj dat? E-mail. Není to Excel, je to e-mail. Jakýkoliv e-mail je, z toho se tahají informace, stahají se z toho data, či není to ani to, co má v Excelu, ani to, ale je to prostě fakt v e-mailech všechno. Což do jisté míry v roce 2014-2015 je dost děsivý, ale bohužel to je realita. A teď jako to, na co koukáte, asi LDM, logický datový model, abstrakce od těch tabulek, to je to, proč ty data fungují a jak fungují. Takže nemáme tam tohle, ale máme tam tohle. Tohle ten papír v podstatě najdu tady dole. To znamená, ty černé čárky, to jsou ty fakta, to jsou ty čísla, s kterými budu počítat, který budu sčítat a tak podobně. A tady ten break, to je nějaká tabulka, přes kterou si spojuju té vlastnost v podstatě, kdy byla ta káva vydávaná. A to si přes tu si spojím s tou tabulkou, která ukládala ty tweety. To znamená, já vím, v kterou hodinu kdo tweetnul, já vím, v kterou hodinu byl v podstatě ten coffee break. Když se tady ještě vedle přepnu, tak tady mám nějaký přepsaný data z toho papíru. A tady mám tu tabulku, která mi to propojí. To znamená, tam nějakou hodinu a tady buď to tam není coffee break, anebo je tam nějaká welcome káva, ranní káva, odpolední káva a tak podobně. A teďka, když se podíváme zase na tu velkou tabuli, tak řekněme, že se chci podívat, kdy se vypilo, nebo při které pauze se vypilo kolik kávy a chci se podívat taky, jak hodně jste tam tweetovali o těch pauzách, nebo případně co vůbec zjistíme, jestli jste tweetovali víc při pauzách, nebo jestli jste tweetovali mimo pauzy, uvidíme. A jinak, když si vzpomenete na první dvě přednášky, tak tam byly takový ty obrázky, kde ještě třeba i Kibula Connection, nebo to ETL-ko zmiňované, tak to už máme hotový. To bylo tady ty dva entry, co tam Jirka dal, aby spustil ten Ruby script, který mi ty data natáhne, přespracuje a hodíme do toho modelu. Či v tenhle moment já jsem ve stavu, kdy ti moji business uživatelé, ať už je to business analytik nebo business člověk, který si čte ty dashboardy a se si data má rád, chce se tam přidávat nějaké další věci, což jo, souhlasím, že tohle není úplně ještě ono, ale dá se říct, že pracujeme na něčem a co to má výrazně ulehčit, tak tohle je ta situace, kdy se začínám s těmi daty hrát. No a tady začíná fungovat něco, co se jmenuje, na našich webových stránkách to najdete jako XAE, jmenuje se to Extensible Analytical Query Language, no Extensible Analytical Engine. A nad tím funguje něco, co se jmenuje MACL, což je Multi-Dimensional Analytical Query Language. Proč si vytváříme vlastní jazyk? No vytváříme ho proto, aby jsme ulehčili tu práci těm analytikům. A jenom takový jednoduchý příklad. Kdo z vás někdy viděl něco napsané v jazyce, který se jmenuje MDX? Super, pár vás tady je. V MDX popisuju nad nějakou databázovou strukturou, představte si tabulky, tak si popíšu výstup, který je pro mě tabulkou, kterou já používám jako vstup pro ty své další analýzy. To v Gudata nedělám. V Gudata píšu metriku. Ta metrika, protože jsme ve světě business intelligence a agregací, tak ta metrika musí vždycky začínat nějakým výpočtem. Ten výpočet je nějaká suma, count, average, cokoliv, ale je to agregační funkce, to znamená, musím si ty zrádky nějakým způsobem spočítat. A ten MACL, který tady tohle mi zajišťuje, je kontextový jazyk. To znamená, když tam Jirka teďka dá sumu káv,
Šup, přidáme si metriku, přidá tam nějaký popisek a přidáme si tu metriku do toho našeho reportu, tak místo, a to je všechno, co musel udělat, napsal si jeden výpočet. A teď se dá do toho how, takhle se mi to spočítalo, to je přes všechny řádky, a já si řeknu, OK, já se chci na to podívat, jak to bylo přes pauzy. V MDX nebo v dalších takovýchto jazycích bych musel sednout a přepsat tu query. Gudata si kliknu na atribut, přes jaký se na to číslo chci dívat, a to je všechno, co musím udělat. Ten engine a celá ta analytika, kterou stavíme, jako prostředek pro všechny ty uživatele, to vypočítá za mě. Bez problému se můžu přepnout do jakýchkoliv vizualizací, nemusím nic vymýšlet. Jo, seřadím si to, no konečně. Aspoň máme správnou vizualizaci a můžu se pohybovat dál. Čili takhle nějakým způsobem já vytvářím ty reporty. Samozřejmě ty metriky můžu reuzovat v různých kontextech. Čili já nemusím psát 250 metrik. Mně stačí napsat 30 metrik poměrně logicky, inteligentně s nějakou zkušeností a ty používat v různých reportech, v různých kontextech. Ono se mi to pokaždé použije a uloží v tom kontextu, který potřebuju, ale tu definici nemusím měnit. Samozřejmě má to i tu nevýhodu, že pokud pak na to hrábnu a změním si tu definici, tak si změním i ty další reporty a další kontexty, které bych tam měl. OK, tak asi má někdo dotaz nebo chce vidět ještě něco víc? Takhle, když to předu. Teď koukám, že jste takový v zaražení, tak budu brát, že to je pozitivně zaražení. Jsme vás ještě úplně nestratili. A... tak když to budeš jako čárkovat a pak mi to pošleš, tak já to klidně zpracuju a pak vám to pošlu všem do mailu. Nebo vám já ne jinak, e-mailem to je old school hrozně, takže já vám to pak nazdílím někam na web a můžete se podívat. Ale musíte to někdo zpracovat, protože já bohužel mám rýmičku a na afterparty nebudu. Ta rýmička to kosí, to je hrozně. No, tak já to nezdržu. Mluvili jsme o nějakých predikcích, tak si představte, že máte takhle udělané ty reporty a teď byste chtěli vidět dál. Ale dneska tohle už je věc, která je vyřešená, na kterou je hodně specializovaných firm. Ty firmy dokonce nejsou ani vývojové. To jsou konzultantské firmy, které umí ty modely psát a ty lidi je umí dělat. To znamená, a Godata se tomu trošku i přizpůsobují, že v dnešní době, když budete mít nějaké svoje modely napsané v R-ku a budete chtít exekuovat přes Godata, tak už vám umíme pomoct. Můžeme přijít, můžeme ty R-kové modely tam spustit na naší službu, která se jmenuje ADS. A jste schopni tady s tímhle pracovat. Či začínáme se blížit tomu, že když budeme chtít dělat nějaké predikce, tak super. No ale co je ta preskriptivní analyzace, je ta rekomendační, to do budoucna. Ono strašně vznešené, já jsem si tady tohle počil od společnosti, která se jmenuje IATA, a je to asi v tenhle moment aspoň loni to byla jedna z nejlepších firm, která se v biznisu věnovala a doporučování a rekomendacím. Tak to mě je docela hezky popsaný, ty rozdíly. Že prediktivní analytika je, co vlastně do budoucna, co se stane, kam se budu pohybovat. Z toho já dělám nějaká rozhodnutí. To znamená, když uvidím, že moje prodeje mi brutálně klesají a pám se na tu strukturu, kde nejvíc ztrácím, tak bych měl udělat nějakou akci. Ta akce může být, že přestanu prodávat nějaké věci, budu prodávat ty, které mi vynesou nějaký výnos a budu se snažit naopak a marketingové náklady a všechny tady ty kanály združovat právě na tu jednu výnosnou složku, kterou mám. Samozřejmě měl bych znát kapacitu trhu. No jo, ale jak já to poznám, jestli tam ta kapacita trhu je nebo není a jaké to rozhodnutí je správné, protože to, že zabiju nějaké prodejní kanály, může znamenat, že za 2 měsíce by to fungovalo zase. A to už je to, že hledám nějaké doporučení, jak se tím řídit nebo neřídit. Ono to zní strašně složitě. Já to zkusím zjednodušit. Mluvil jsem o Amazonu. Kdo zná Amazon? Kdo si někdy koupil něco na Amazonu? Super. To je většina. Vy jste si možná všimli, že když jste něco pořizovali, tak vám tam vždycky jako ještě to napsalo něco, no víš, ti zákazníci, kteří si koupili tuhle knížku, tak ještě si k tomu koupili tohle. To je jedna z variant. To má podle mě i dneska většina českých e-shopů, už tohle běžně používá. Michal, tam fulltextové vyhledávání už se tam dostávají taky, říká, hele, tady kupujte tyhle dovolené, protože u nás jsou levnější. To je první krok. Ten Amazon to vypracoval, ten model tak, že identifikoval v těch skupinách lídry a těm lídrům dával kolikrát i kredity a dával jim slevy větší. Protože oni věděli, že když si ten lídr koupí nějakou knížku, tak je schopen za sebou strhnout další skupinu lidí, kteří si to koupí, tu knížku, jenom kvůli tomu, že si koupil tamhle ten člověk. A oni přesně identifikovali, kteří jsou ti správní, kteří jim přinesou ještě další peníze a další prodeje navíc.
Ono to zní zase strašně složitě. Když bych vzal ten nejjednodušší model, který se i tady v tom Amazonu používá, je to obecně i nejpoužívanější model, co se týče obecnosti. Teď já prostě se nebavím o konkrétních případech. Jo. Když půjdete a budete hledat konkrétní, tak jsem si 100% jistý, že najdete skvěle fungující třeba nějakou neuronovou síť, ať už to bude nějaká segmentační nebo něco takového. Jste schopni vytvořit přesnější model pro ta konkrétní data, pro tu konkrétní situaci, která vám dá lepší řešení než tohle. Ale já se bavím o obecnosti. A to je de facto i ta výzva, proč jsem se přesunul z té univerzitní půdy do toho komerčního světa, kde jsem na univerzitě dělal neuronové sítě a de facto predikce časových řad a zpracování časových řad. A přesunul jsem se do sféry biznisové, kde mým úkolem není řešit konkrétní řešení a přinášet precizní věci. Ale mým úkolem je nadefinovat množinu funkcí a věcí tak, aby se dala použít na co nejširší spektrum problémů. Což je možná ještě větší výzva, než hledat konkrétní jedno řešení problému. Ale vymyslete to tak, abyste doručili balík nástrojů, aby to mohl používat analytik v Palo Alto, v San Francisco, v Bratislavě, v Brně a všichni dohromady byli schopni efektivně přinášet své výsledky, to je obrovská výzva. Co se týče tady toho Amazonu, těch funkcí, faktorová analýza, pokud jsme neslyšeli, maticová rekompozice, vektorizační model a tak dále. Jo, dá se na to dneska najít otevřená knihovna, kdo byste chtěli, se já za spousta modelů věřím tomu, že i spousta z vás ví, co jsou výhody, nevýhody a nebudem tady podspitvat. Já spíš jsem chtěl tady ukázat na jinou věc a to, jak se to dá použít jinak v praxi. A vy si to můžete představit tak, že máte dashboard, což může být vývoj nějakých eventů přes jednotlivé kohorty a najednou mi tam nastal pík. No ale jako ten business uživatel řeknu, aha, tady se něco stalo a já nevím, co to bylo. Teď jsem seděl tamhle vedle Petra Homoly a ten koukal na jeden svůj dashboard a najednou tam měl nějaký obrovský pík a já mu říkám, hele, tady se něco stalo. A on říká, no, to je v pohodě, to je nějaká chyba. A pak to začal hledat dál a zjistil, že vlastně to nebyla chyba, že to naopak byla akce, kterou udělali a ona skutečně přinesla výsledky. Ten vtip, který je u té rekomendací, a to je i věc, kterou se teď jako díváme, je to, že když ten business uživatel se tady na to podívá udělat ten pík, klikne si na ten pík, tak aby mu to dalo 4 až 5 různých reportů, které třeba ani nemá nadefinovány, které mu s určitou pravděpodobností řeknou, to je to, proč se to stalo a tady na to se podívej. To vzniká v několika různých sférách a tím, že v GoodData jsme vlastně jediná platforma, která má celý stack od dashboardu a vizualizací až po tu spodní část toho předzpracovávání a ukládání dat, tak nám to dává obrovské možnosti, obrovskou sílu v tom pokračovat, abych tam ještě víc úspěšní, než jsme. Jirko, hotovo? Skoro. Skoro. Ale myslím si, že jo, to hlavní tam je, takže... Hele, máme 4 minuty, jo. Máme 4 minuty. Tak, pojď to šoupnout tadyhle. Hodíme to na velký plátno. Hodíme to na velký plátno, jak to vypadá. A teď jsem zvědavý. Jsi taky zvědavý? No, to je vidět už tady, ale to nevadí. Hezky. Obrázek se nějak nenačíná. Je 51, ale... když jsme začínali o něco později, neměli jsme nic, neměli jsme projekt, neměli jsme infrastrukturu, neměli jsme nic. Měli jsme nápad, že bychom mohli vzít data, které vznikly tady, ty, které jste vy vytvořili tím, jak jste pili kávy, jak jste tweetovali, tak myslím si, že bychom se na ně chtěli podívat a během toho, co já jsem tady plkal a snažil se vám dát nějaký jako přehled, tak Jirka, já bych neřekl, že ani až tak úplně tvrdě makal, ale makal efektivně. Tvrdě ne, protože uznáte, že když má rýmičku, tak by to asi jako ho to mohlo skolit. Ale každopádně výsledek tady nějaký máme, to znamená, vidíme nějaký první dashboard. My jsme nemuseli ty data nikam nahrávat, my jsme nemuseli nic s nima dalšího dělat, už jsme v projektu a mohli jsme se tady skládat na dashboard. Jirka to dělal na jiným počítači, má to v prohlížeči, není tam žádný problém. Jirko, pojď nám říct, co jsi tady udělal. Akorát tam chybí ten kelímek kávy, no, vlevo, ale to nevadí. Kelímek kávy nějak asi nareportujeme chybu po tom releaseu dneska, tak nějak obrázky. No, to... Vojto? No právě. Vojto, budeš na afterparty? Já bych ti to pak řekl. No, takže co tady máme? Máme nahoře nějaký
Mluvili jsme tady o KPIčkách, nějaký indikátory výkonnosti v případě firmy, tak tady máme počet vypitý kávy, co by se to ještě dalo dát v celých číslech, protože na desetiny to nikdo nelil. A máme tam počet tweetů, což je 344. Myslím si, že před chvílí, když jsme to nahrávali, tu první verzi, tak to bylo 330, takže něco přibylo. A docela pod tím, se děsím. Pod tím vidíme rozpad podle těch jednotlivých pauz. Tady jsou vyčtené i všechny ty pauzy, jednak jedný k hodině, který vlastně, nebo pauzy, hodiny, které neměly pauzu, to znamená, tam se jenom tweetovalo, tomu se můžeme podívat, že tady vidíme, že to bylo v průběhu přednášek. Dalo by se tohle zobrazení přepnout, aby jsme viděli pouze hodiny. A tady vidíme, že nejúspěšnější byla odpolední káva. A dost se i tweetovalo. Ráno se netweetovalo vůbec, ale pilo se hodně kafe. Přes opět se zase skoro nepilo kafe a hodně se tweetovalo. A trochu si myslím, že je to tím, že polovina lidí tady čekala 2 hodiny na oběd, někde stejně jako my. Takže zase je tam nějaký externí vliv k těm datům. No takže takhle nějak v rychlosti, jak se dá udělat BI projekt, v podstatě na koleni, když víte jak na to a vezmete si nějaký nástroje na pomoc. Mohli bychom si s tím teď hrát dál a nějak někam to sdílet, ale nějaký... Ale já se dívám, jestli na tom Twitteru není nějaký dotaz. Ignoruju dotazy od Vojty Ročka. Protože ptát se na dotaz, pokládat dotaz, na který znáš dopředu odpověď, za to se platí normální pokuty. V pořádku. Já ti donesu lahev. OK, tak tady jsme, tohle je ono. Chceš tam ještě něco, Jirko, ukázat speciálního? Já tady ještě přepnu to zobrazení na ty hodiny, které jsem se tam k tomu vygeneroval, tak tady vidíme, kolik to bylo ve 3, v 10, nejvíce teda tweetovalo, to vypadá v 11 hodin. No, to... Já odpovím, nemohl a pokud by to někoho zajímalo, proč, rád vysvětlím. Ale tak, asi bych, to rád vysvětlím. Jak se říká u nás ve firmě na nás leadership meetingsích, vememe si to offline. Vememe si to na afterparty. Nebo si to řekneme na afterparty. Jako dá se to vysvětlit velmi jednoduše. A je to kvůli způsobu indexování, jakým fungujeme a kvůli tomu právě té abstrakci nad těma fyzickýma datama, jak jsou vložený. Ale rád řeknu, co jsou tam ty problémy, jako není co skrývat. Dal by se nad tím spustit asi jako jeden řádek, který by řekl, že se to má řadit jako integer a potom by to fungovalo. A jinak možná jako fora, abych se přepl do reportu, když máme trošku ještě času, než nás vyžene, tady jsme teda teď stretch přesně na čas, ale snad nám dáte nějakou chviličku. A zkus do toho reportu vlez, který jsi tam měl a přidáme tam takovou blbost, která se jmenuje Trendline. Ono, nevěřili byste, jaký obrovský problém je to ve spoustě produktů přidat si trendline. Mimochodem, a věděl by takhle někdo od placu, od boku, kolik kroků mu to zabere v Excelu? Už mám hotový graf a přidání trendliny. Jeden? Kdo říkal jeden? Ferku je na to jeden příkaz. Výborně. Viděli jste někdy jako Erko na webu? Jo. Revolution Analytics, OK. Shiny a Revolution Analytics, no, OK. Zvládneš to tam tím jedním příkazem? Naklikat? Business user? Aha. On, když to tady šoupne, tak to tam ukážeme jenom, že když si ten business user tady dělá věc a bude se tam chtít přidat trendlinu, tak já doufám, že Jirka to zrychlí. Super. Teď chválně já si počkám, jestli víš, kde to je. To bývalo tady, ale vypadá to, že jste to jako od někud... Je vidět, že je to live demo. Co, Vojto? Aha, přesně tak. Teď tě rozstal, že větě. Já jsem si to myslel, ale to je tak trochu výzva pro tebe, abyste to tam konečně doimplementovali. To je pravda, no. Teď samozřejmě plynule přejdeme do otázek. Jo. Já mám takhle jako, dá se to jednoduše tam dodat. Teď je tam trendline. OK, já jsem měl potom už připravený jenom slide, kde mám naše fotky vyděšených obličejů a nějaký odkazy, tak já možná tam necháme tohle a dáme prostor dotazům, jestli nás necháte ještě, nebo
Já jsem se díval na Twitteru, nikdo se neptal, tam jenom byly nějaký trolové, ale to zase já přežiju. Dotazy, ptejte se. Máme rádi dotazy. Ježíš, on to tam pustil. Nejsou dotazy. Jsou dotazy, super. Já teda vám ještě poděkuju, než přijdou ty dotazy. Díky, připadám si. Já si teď připadám docela výjimečně, protože mám pocit, že to je asi váš nejrychlejší projekt, který jste kdy aplikovali v reálném čase, je to tak? Je fakt, že jako... Máte jako ještě nějaký jako je fakt, že lepší naživo, rekord z nějaké naživo na konferenci akce. Jsme tohle ještě neukazovali s těma ruby věcma dohromady, to jsme byli nervózní oba dva, myslím, dost ještě včera. A jenom jako legrace, ona opravdu dneska probíhala odstávka platformy a release a když to kluci testovali, tak minulý týden jim to trvalo zhruba 8,5 hodiny. Začínalo to dneska kolem 9. 10. ráno. Takže jsme byli i docela na trní, jestli se to podaří a pála bohu, budeme muset koupit nějakou čokoládu. Super. Tak ten dotaz, tam někde byla zvednutá ruka. Ztratil odvahu. Možná to byl dotaz, jestli to byl nejrychleji implementovaný projekt. Já můžu prozradit, že takový, jako co jsem koukal do nějakých materiálů, tak asi nejrychleji implementovaný projekt, který jsme měli, tak bylo nějaký proof of concept. A bylo to od prvního kontaktu se zákazníkem do dodání první dashboardu bylo 48 hodin. Což si myslím, že nabíhají projekty, u kterých se uvádí průměrná doba implementace, jak kdo. Teď jsem koukal, že SAP uvádí 7 měsíců, běžně se uvádí 3 až 6 měsíců bez infrastruktury, s infrastrukturou fungující BI, mám navazený železa, je to 30 až 90 dní. My jsme byli na 48 hodinách u POCčka, no. Já mám ještě taky zajímavý jeden takový hint. V podstatě implementoval se jeden projekt, kde jsme byli proti jednomu nejmenovanému BI řešení z tradičního ražení a to POC trvalo v podstatě, já nevím, dali nám třeba měsíc, teď si nepamatuju přesně ty čísla, ale pointa je v tom, že za tu dobu, co jsme zaimplementovali celý ten projekt s jejich datama, tak ty co byli proti nám v té soutěži, tak ještě instalovali pořád ty servery. No, oni je dost dlouho odhadovali, který mají dovést. Já jenom příště dáme jinou soutěž. Já jsem teďka nad tím tak přemýšlela. Třeba v tom, jak překládat ty vaše výrazy. Třeba hint. Nemáte jako nějaký pěkný český... No, pojďme to jako přeložit. Mě by to hrozně zajímalo. Hint, jo. Kdo bude nápověda. Mít nejlepší překlad? Nápověda. Jo. Nic lepšího. Tak, pojďme dál. Buzzword. Tak, pojďme. Opravdu chceme pitvat buzzwordy? Dobře. Tak poslední dotaz. Honzo, bude krátký? Já jsem to trošku naznačil už na začátku, že nejlépe placení programátoři jsou v Ruby v San Francisku. Ono to je toho, že ten jazyk je restový by design. A vlastně celá GoData, kromě toho, že máme tady ty věci, které jsme viděli vizuální, tak je každé té komponentě, která je, tak má REST API dostupnou službu. Když tak Jirka si popíše potom ještě líp než já, ale fakticky třeba, když bych dal příklad, jak to používá Kibula Social Connection, tak oni mají jak kdyby nastavenou, tak Kibula Connection je tool, který nahrazuje naše ETL procesy. Právě díky tomu, že využívá API volání, API služeb, to znamená, jsem schopen to provolávat různě. Já dokonce nemusím ani, kdybych chtěl, tak to si myslím, že je takový jako vlhký sen některých lidí, že by to dokázali i bez toho našeho UI, že by využívali skutečně jednu výpočetní engine, která, já si přihřeju polívčičku, že jsem měl tu čest být součástí 3 roky toho týmu, který je vyvíjel. A bylo to něco úžasného. A je spousta zákazníků, kteří se ptají, že by chtěli používat jenom tu výpočetní engine. Že nepotřebují ani ty vizualizace, nepotřebují ani ty storage role, ale ta výpočetní engine je pro ně tak unikátní, že i za to by byli ochotni platit jenom pro volání těch aplikálů. Takže Ruby čistě kvůli REST API, no. Že ten jazyk umožňuje strašně rychlé věci. Tak já vám díky za
tohle představení a věřím, že vám všechny projekty půjdou takhle rychle jako dneska. Díky a doufám, že jsme vás aspoň trošku probrali, no.